Čau lidi. Dneska si povíme, jak přežít stres, když vás čekají zkoušky, pohovor anebo hromada práce. Jo, vím, že to někdy vypadá, že svět se zbláznil a vy jen běžíte a nestíháte. Ale nebojte, mám pro vás pár mini triků, který zvládnete hned teď. Já jsem Peťa Falkenberg, koučka a průvodkyně zdravým životem i myslí. Tak si dejte čaj, pohodlně se usaďte a pojďme na to. Takže pozor, stres není váš nepřítel, když víte, jak s ním pracovat. Stačí pár jednoduchých mini rutin a dechových cvičení, které vám pomůžou zůstat v klidu, mít energii a nezbláznit se. Já vám ukážu 5 věcí, které sama používám a které mi fakt zachránily nervy a zdraví. První je dech. 1 minuta, zavřete oči. Nádech 4 vteřiny, podržte 4 vteřiny, výdech 6. 5krát opakujte. Pocítíte, jak se napětí uvolňuje. Tip navíc, dejte si tenhle dechový break před důležitou prezentací a nebo testem. Budete vypadat jako mistr Zenu. Druhý tip. 5 minut pohybu. Jak stále říkám, nemusíte běhat maraton. Stačí pár dřepů, protáhnout záda, chůze po bytě nebo rychlá procházka. Tělo se probudí, mozek taky a stres, no alespoň trochu couvne. A jaký je třetí tip? Mini break od obrazovky. Každou hodinu si dejte 2 až 3 minuty mimo telefon. Notebook, tablet. Projít se, napít se, protáhnout. A vaše hlava vám poděkuje. Mozek potřebuje pauzu, věřte mi. A 4. tip? Odměna. Dokončili jste kapitolu, e-mail, úkol? Udělejte si mini radost, oříšky, trošku čokolády, hudba, pár minut jen pro sebe. Mozek miluje pochvalu a vy přece taky. A 5. tip, večerní odpojení. Telefon, zprávy, práce. Vypněte alespoň 30 minut před spaním. Dejte mozku signál, že je čas na relax. Lepší spánek rovná se lepší nálada. Rovná se lepší výkon další den. Pamatuju si, jak jsem poprvé zkoušela dechové cvičení. Myslela jsem si, fakt, tohle mě jako uklidní. Po minutě jsem ale zjistila, že stres fakt odplaval a já můžu dýchat normálně. A mini pohyb. Když jsem začala vstávat a dělat pár dřepů, cítila jsem se hned, jako bych dala restart mozku a tělu zároveň. Takže challenge pro vás. Vyberte jeden z těchto typů a zkuste ho hned dnes. Pište do komentářů, který typ jste zkusili a jak se cítíte po týdnu. Dejte like, dejte odběr a sledujte mě dál. Budu vám dávat další jednoduchý, ale fakt účinný tipy, jak mít víc energie, lepší náladu a zdraví. Pamatujte, malé kroky rovná se velká změna a to platí pro všechny studenty, pracující a kohokoliv. A když budete chtít vědět víc, mrkněte se na moje webovky, na které najdete odkaz v popisku videa.